Víte, kdy je sem mohl někdo dát? Určitě včera večer. Předtím tady nic nebylo. Smrtící anděl. Ten dopis. A to byl další z řady zalků. Jsou jedovaté. Na hráči číslo 18. Jsou jedovaté, Kenete, ty houby jsou jedovaté. Určitě se najde nějaké rozumné vysvětlení. Zmínila jste se o dopise. Ale... Zlomyslný žert, nic víc. Myslím, že potřebuješ panáka, miláčku. Žert? Ne, to teda ne. Otrávili Tristana a teď chtějí otrávit... Pro boha, uklidni se. Jenom klid, nikdo tě nechce zabít. Problém?